Zdar děcka a vítejte ve Štýrsku. Já jsem včera dojel stopem, teda kolostopem do Gradsu. Od dálnice jsem se potom posunul tady do centra, protože jsem si říkal, že stopovat přes noc to už nemá cenu. A navíc mockrát už jsem projížděl kolem Gradsu, ale ještě nikdy jsem nebyl v centru. Takže jsem našel ubytko tady na hostelu, hnedka u nádraží. A říkám si, že vám to tady trochu ukážu. Lidi v Gradsu hodně jezdí na kole, dívejte se, tady je taková garáž pro kola u nádraží. A další věc, která se mně líbí, je, že tady mají šalinu, která vede kolem nádraží takto pod zemí. A možná to víte, možná ne. Takový plán byl a snad i je i v Brně na takový, řekněme, šalinový diametr. Třeba se toho jednou dočkáme. Mimochodem, spojitostí mezi Brnem a Gradcem je tady víc. Například to, že na jihu je Grads rovný a na severu se zvedají kopce. Samozřejmě Grads je menší než Brno, ale mají tady například něco, co my nemáme, a to je dálnice do Vídně. A nebo mají taky dálnici na hory, na lyžování, a nebo taky dálnici k moři. Dobrý, no tak jdem se podívat do města. Přece jenom už nejsu na ostrově v Chorvatsku, takže když jdu do obchodu, musím si zamčít kolo. Teď nevím, jestli jsou v Turecku nebo ve Štýrsku. Všechno je tady turecký, mluví se turecky. Chtěl bych vám ukázat Štýrský hradec z výšky a právě na to tady mají jeden takový kopec, takže pojďme to vyšlapat. Každá hlavní ulice tady má cyklostezku. Je vidět, že tady mají cyklisty rádi. No, tady ta škola vypadá úplně jak někde v Brně, že jo? OK. Geradeaus. Dann ist auf der rechten Seite hinter dem letzten Haus, gibt es einen Aufgang. Mit dem Fahrrad kann ich hoch. Es gibt Weg mit dem Fahrrad, es kann sein, dass ein bisschen Stufen sind zwischen 2-3, da kommt man schon drüber. Vielen Dank. V Grazu mají takovou trošku větší svratku. Tohle je, prosím vás, řeka Mur. Teče z Alp, takže je tam celkem dost vody i teďka v létě. Tady už stoupáme celkem prudce nahoru. Nevím, jestli to zvládnou převody, ale zatím šlapu. Tak tady už je širší cesta. Aktuálně teda šlapu tady na ten její štýrský špilas. Děcka, tak jsou nahoře. Musím říct, že nalačno, dost zážitek. Ale stalo to za to. Dívejte se na ten výhled. Tak hradby tady mají jak na špilasu, ale co teda v Brně nemáme, je šalina nahoru na kopec. Je lanovka, pokud se vám nechce šlapat, můžete přijet lanovkou. Na samotném vrcholu je tento krásný park s výhledem na Alpy. Právě jsem vyšlapal 123 metrů od města a jsme 475 metrů nad Jadranem. A nevím jak vy, ale já si dávám snídaní na štýrském špilasu. A stejně jako v Brně na špilasu, aj tady mají pěkný altánek s výhledem na Mendlák a na Pekařskou. Thank you.
Stejně jako Spielberg, tak i Schlossberg je provrtán tunely. Tyto měly sloužit v případě bombardování jako úkryt. A dokonce nimi můžete projít z jedné strany kopce na druhou. To znamená, jako kdybyste šli z Husové na Pelikovu, ale skrz horu. Uprostřed hory je taky výtah a tím výtahem můžete vyjet nahoru na vrchol. Tunel je celkem prudký, ale mám brzdy, takže pojďte se mnou dát jízdu tunelem. Tak a našel jsem další podobnost s Brnem. Hlavní náměstí tady v Grazu je také trojúhelníkové, stejně jako náměstí Svobody. Tohle je radnice v Grazu. Ale já bych vám chtěl ukázat sídlo jiné vlády, a totiž sídlo štýrské vlády. Stejně jako v Brně máme Moravský zemský sněm, tak tady mají Štýrský zemský sněm. Akorát teda s tím rozdílem, že v Brně naši krásnou budovu aktuálně okupuje Cajzlovská instituce. Ale stejně jako tady v Grazu rozhodují o štýrských věcech, možná jednou budeme v Brně rozhodovat o moravských věcech.